Takže čus, právě začíná hra v novém updateu Bravka a nevím úplně, jak to dám, protože to vypadá nám hodně špatně. Jako jednu z hru teďka jsme byli druhý. Nevím, jak to dáme teď. Okay, cold, pozor. Já to tušil. Dobrý, dead. Marek Dušan teď to hraje. Dříve znám jako Ingebrigtsen. Hraje teďka za Mortisem. Jo, jako umí za něj teda, jo. To jako jo. Je Frank. No, nový skin Frank asi. Já asi jdu. Tak nejdu. Jsem to trochu nedal, no. Hezky. Bylo lehký tohle, no. To je výtečný update tenhle, jako. To je jako výtečný update. To jsem nečekal. Že udělají docela hezky, jako. A já ještě jdu jedno. Už musím dát, teďka zkusím už mít jako umít. No. Jinak dobrý. Tak já nebudu. To trochu nebudu, malinko. Takže udělám další hru. Nevím, jak to dám, no. Bude těžký asi. Tak to bude těžký, Ne, tam je zase ten půl. Asi ten půl, který jsme hráli, ne? Já, dobré von. Jakože, takovouhle mapu. Aha. Jsem nečekal. Dělej. Dá palec, jako, a potom dá, jako. Dobrý. Bez toho. Ale tak to nejde. S ním nejde hrát na blízko vůbec. Jako vůbec. To se nic. Tak koho si tam dáme teďka? Zkusíme Dennyho možná teďka. Můžu zkusit Dynamika teď. Nevím. Já to jsem dál. Nevím, jestli to Pep může, když budu hrát za Darila, ale asi možná jo, no, nevím. Aha, tam je nějaký tady ten Miko, tak to bude hodně těžký tady ten Miko už. Jsem si říkal, že hraju s Darilem, že nehraju s tím Brokem. No, přesně tak. Už jsem to říkat. Tady je ten Miko. To je Mika. On má účko. Ne. Má účko. Wow. Neví. Dobrý dead.
Doufám, že se Marek Dušan trochu... Ne, nechoď tam, tam je Kit. Nechoď tam. Dobrý, tam je Kit, jo. Pozor na něj. Schovává Kit, myslím, že to vím. Aha, to není Kit, tak on zdržel. Ale, jo, dobře, tak. Oni krásně. A nazdar. Kde jsou dead? Nebo já jsem dead. Oni jsou tam dead. OK. Tak vůbec se hraju dobře. Protože mám 2300, tak to docela špatně. Tak pojď, to už je dobrý. Pohoda. Aha, dobrý dead, jeden dead. Karlu. Aha, a nemám Wi-Fi. Dobrý. Se povedlo. Velice povedlo. Nevidí. Nevidíš? Dobrý, voda. Yes, a já jsem spíčkem, takže jsem spokojen. Nebo už nemám, yes, mám. A jdem po nich. Nazdar. Jsou dead. Hezky. Hej. Jsme na play, jo? Je to těžký, no. Jako jo. Tom žádná. A ty hráči se teď skoro nemůžou najít, jako. To je těžký, ne? GG. To je těžký. Já nevím, proč dávám pořád palce dolů. Já jsem říkal, že já jsem tam na tom slotu předtím měl palec nahoru. Tak jsem hrozně říkal, že dávám palce dolů teď. Tam dříve jsem měl palce nahoru, takže tam... No tak potom bych úplně nešel, jako ne. Ale pokovit budeme. Pokouším. No, tak tak. Ale zvolil jsem. A Drago tady? Drago. Aha, dobře. No tak to asi nezabiješ té Dragona. Tak to asi úplně nezabiješ, ne? Drago je docela špatný. Mi trochu nevyšlo.